To je, síla. to je síla. To je vážně, vážně dobrý. Dámy a pánové, vážení diváci, setkávám se znova u pohádek a tentokrát se podíváme na takové téma trochu obskurnější, možná trochu kontroverzní, a to na krymské legendy. Jak jistě víte, teďka se o Krym vedou velké spory přetahují se o to rusové, ukrajinci a my se můžeme podívat na pohádka, na legendy a říct si, komu by to mělo patřit z hlediska vyprávení. Dějiny Krymu jsou strašně komplikované a hrozně dávné. V podstatě i tady autor krymských legend zmiňuje, že minimálně tisíc let před naším letopočtem tam byly skytové, taurové, pak tam byly řekové, pak tam byla Byzant, byl tam kde kdo. Nicméně, když se dívám na podobu těch příběhů na to, jak vypadají, tak se dá celkem jednoznačně říct, že Krym by měl podle příběhové tradice pařit krymským Tatarům. Krymští Tataři tam zanechali největší stopy, souvisí to s tím, že vlastně 500 let Krym okupovali a Krym měl docela pohnutou historii v tom smyslu, že krymští Tataři tam obchodovali s otroky a to docela značně. My máme asociované otrokářství v s podstatě s transatlantickým obchodem s otroky, nicméně na hranicích kalifátu se s, otroky obchodovalo velice bohatě. Vřele doporučuji například seznámit se s historií berberských pirátů, což překvapivě jsou, člověk by nespojoval berbery a piráty, ale skutečně severoafričtí piráti tím byli docela proslulí. A mimochodem, ten biznis je hrozně zajímavý v tom smyslu, že se nedá jednoznačně říct, že by to dělal nějaký národ. Například mezi berberskými piráty, nebo angličany, nebo janovany, prostě jste si našli obživu a dělali jste pro někoho a měli jste z toho nějaké peníze. Tady je to také hodně nápadné, ten témata obchodu s lidmi se opakují velice často. Ty Krimské legendy jsou takové tklivé, takové výrazně, výrazně odlišné od všeho ostatního. Rozhodně jsou naprosto nepodobné ruským pohádkám. Ruské pohádky jsou často pohádky, které se týkají zvířat. Oni tam mají takovou tu ortodoxní tradici, kdy vlastně spolu s východním křesťanstvím převzali částečně řeckou kulturu a tím pádem i ezopa vyprávění o zvířatech. To tady prakticky vůbec nenajdeme. E, nenajdeme tam ale ani spoustu témat, která najdeme e, u ukrajinských vyprávění. tady například příběhy z Haliče, které zahrnují takovou tu polsko-ukrajinskou tradici, opět jsou tam velice odlišné. E, ta tatarská tradice vyprávění je docela charakteristická, když si zmapujete, jak vypadají ty vyprávěcí narrativní prostory, tak e, zjistíte, že Velice podobná vyprávění nacházíme u Tatarů, to znamená od Krymu směrem na východ přes střední Ázii až po Mongolsko. Jsou to příběhy, které do značné míry separují ten spodní prostor, který je Indo-Persko. Indo arabský, od toho severního prostoru, kde najdeme, najdeme těch jednoduchých kmenů, které žili na Sibiři, a které je velice vedlice odlišné a podobá se podstatně víc například vyprávění amerických indiánů než jakýmkoliv jiným vyprávěcím tradicím. Tady to vyprávění, nebo krymské legendy a jejich vyprávění jsou zajímavé tím, že se hodně týkají lásky, obsahují často témata války, obsahují hodně témata únosů, utrpení, hrdosti, boje o čest a podobná témata, přičemž jsou to příběhy takové smutné a tklivé, nezřídka, to je pro ně docela charakteristické. Rovněž je hrozně zajímavé, že vlastně v této vyprávějící tradici se za dobrý konec považuje často něco jiného než u nás. Ku příkladu tady máme příběh o tom, kdy za svou sestru bojují její bratři a všichni umřou, ale to se vlastně v té tradici nebere jako negativní konec protože tím, že obhájíte sebe a svou čest a svoji rodinu a svůj rod, je tam důležité. Tam skutečně je vidět, jak, jak extrémně důležité pro Tatary bylo zachovat si svou čest a svůj pověst. Důležitější někdy i než život. Když vám někdo bude říkat, že je rozdíl mezi pohádkami a legendami, já říkám, že v tom prakticky žádný rozdíl není. Legendy se týkají typicky nějaké postavy, nebo nějaké lokace, nebo nějaké události v čase. Nicméně, když se díváte na arabská je tak vidíte, že jsou taky jednoznačně lokalizovaná, že vám prostě řeknou za, za, toho a toho vládce tam a tam se stalo tehdy a to a to. Je to velmi podobné. My tady máme v té knižce krásný vyprávěcí aparát, který nám ilustrují těch příběhů, k čemu vlastně historicky patří. Drtivá většina z nich se skutečně týká Tatarů, ale najdeme tam i motivy zřejmě starší, nebo jsou aspoň identifikovány jako starší. Tyhle ty příběhy jsou romantické, drsné a docela často smutné. první příběh, který se jmenuje Plačící fontána Bachčerajského paláce, vypráví o starém vláci, což je podle všeho historická postava Krim Girej, Chán Chrim Girej, který byl známý tím, že byl mimořádně krutý. A to vyprávění vypráví o tom, že se na stará kolena zamiloval do mladé dívky, která ale předčasně zemřela, příběh neříká jak, a on, dojatý a otřesený tím smutkem se rozhodl nechat udělat plačící fontánu a ptá se umělce, jestli dokáže rozplakat kámen. A ten umělec mu odpovídá, že jestli se srdce tohoto chána podařilo rozplakat, tak s tím kamenem už to jako půjde prostě. Což je teda jako docela drsné. Puškin z toho údajně napsal, napsal poému a vznikl podle toho i balet, který jsem tady neviděl. Um, další vyprávění se jmenuje Kovář z hory Demerži a přesto, že se to jmenuje tatarsky, tak je to podle všeho legenda řeckého původu, která vypráví o tom, že válečníci, kteří dobili krym, sem postavili takovou jakoby pekelnou kovárnu, kde kovali mimořádně kvalitní ocel a aby ta kovárna mohla fungovat, tak tam nechali zotročovat lidi z okolí a, a vodit je tam a to se, to se dařilo po určitou dobu, než, než, dívka šla požádat o život svých sousedů a kovář k ní zachoval tak krutě, že to ta hora sama nevydržela a zničila ho. Další vyprávění se jmenuje o Medvědí hoře. Je to taková strašně zvláštní, strašně zvláštní vyprávění o tom, je to něco, něco jako o máše a medvědech, ale na ruby. Je to o vyprávění o dívce, která stroskotá, skončí na hoře, kde žijí medvědi. Ti medvědi si ujmou a starají se o ní. A ona tam s nimi žije a žije s nimi do té doby, než tam stroskotá nějaký mladík. A ten mladík je přesvědčí, aby s ním utekla. A ona se s ním, se s ním pokouší utéct, ale medvědi se snaží zastavit tím, že pijí moře. A přitahuje tím pádem zpátky a ta dívka je přesvědčuje, aby je nechali jít, že ona patří k lidem, ne těm medvědům. Opět je to romantický příběh, docela, docela zajímavý. Vyprávění o skalách u Gurzufu má takové řecké prvky, nebo křesťansko-řecké prvky. Vypráví o dvou bratrech, kteří dostali, dostali, kouzelné dary a dostali se jim varování, že nikdy nesmí použít zjištným nebo špatným způsobem. Nicméně oba se zamilovali do dvou sester, ty unesly a když se snažili ty sestry přesvědčit, aby se do nich zamilovali, to pořád je zvláštní, že někoho unesete a pak se snažíte, aby se do vás zamiloval tak na ně dělali frajery za pomocí těch magických předmětů, až je nakonec zastavil, zastavil ten stařec, který je dal a vysvětlil jim, že ta, takhle teda ne, že to je špatný, že právě na sebe přivovali svoji vlastní zkázu. Vyprávění o rusálce z Mischoru je jedno z mnoha vyprávění o únosu dívek, kdy vlastně dívka, typicky zamilovaná dívka, je unesená nějakou nájezdní partou Tataru, která je potom odveze a prodá je typicky do Turecka, do Harému. Ty příběhy končí různě. Ten příběh o Rusáce z Myscholu končí zrovna, zrovna špatně, protože ona sice skončí v harému a tam porodí. Nicméně tak zoufalá po svém domově, že skočí do bosporu a utopí se svým dítětem a zní se v Rusálku, která každý rok přichází ke studánce, kde čeká na svého, na svého miláčka a tam vlastně naříká nad svým osudem. Velmi podobný je následující příběh, který se jmenuje Tajemný nápis u Masandry A ten vypráví podobný příběh o tom, že nějak Bejk najde krásnou dívku a chce ji unést do Turecka, nicméně jí se nechce. A, a tak to řekne svým bratrům. Ona má sedm bratrů, a když bratři zjistí, o co ten Bej usiluje, tak ho zabijou. No, samozřejmě zabít tureckého B není jen tak, takže z, z Turecka připluje celá parta Jančářů, který mají za úkol zabít nebo zotročit všechny. Oni se opevní na nějaké hoře a tam doslova do písmene bojí do posledního. Oni tam umřou všichni bratři, nakonec ta dívka tak jako radši skočí ze skály, než aby se jim vydala. Mimochodem, když to tak čtete, tak zjistíte, že zřejmě Turci nevyhrávali cenu popularity u nikoho, protože to, to, byl, to, to byl ten národ, který tam zotročoval a zřejmě žádali po těch Tatarech nějaké prebendy a nějaké placení, protože to, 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 skutečně tam nikdy nevystupují Turci jako pozitivní postavy v těch, těch příbězích. Následuje zajímavý příběh, který se jmenuje Hrdá ajše a ten podle mě krásně ilustruje. Tu podstatu těch příběhů, jak vypadají tatarstí příběhy. Tady vám přečtu, protože podle mého názoru, opět pokud si myslíte, že ženské postavy jsou slabé postavy, tak ne, v tom azijském právení rozhodně ne. Hrdá Ajiše. Kameny, kameny na krymské zemi, kam se podíváš, všude samý kámen. Proč je tak mnoho kamene v našem kraji? Na Bunčuruku byla z kamene postavená pevnost, veliká pevnost, a v té pevnosti vládla dívka, říkali ajše. Byla to statečná a hrdá dívka, jejíž srdce neznalo slitování. Nikdy nikoho neměla ráda. Měla ohnivě černé oči a když se jim se zlobou na někoho podívala, nezůstalo z ní nic než hromádka popela. Takovým očím bylo lepší se vyhnout. Silná jako muž byla dívka Aisha, nikdy se nikoho nebála a znali po celém kraji. Stále byla hnědělá a drsná, ale duše měla ženskou. Nikdy nikoho nemilovala, ani milovat nechtěla, ale duše jí říkala, i ty se jednou zamiluješ. Jednou se jí zachtělo být něžná a mírná jako ostatní ženy, ale nepodařilo se jí to. A tedy poradili. Víš co, jdi dolů k pramení. Je v něm taková voda, že i ten nejtvrdší člověk změkne, když se v ní vykoupe. A že se rozhodla, půjdu tam a vykoupám se, ať zkusím, jaké to být doopravdy ženou. A šla. Naproti prameni stála druhá pevnost, tepe kermen, ve které žil pohledný jinoch. Oči měl modré jako dvě horská jezírka, vlasy světlé, krok měkký jako kočka. Ale nikdo nevěděl, že ony modré oči mohou být ve chvíli nebezpečí jako dva meče. Nikdo nevěděl, že když Jinoch se na někoho hněv pohlédne, tomu hlava sama slétne. Spatřil Jinoch krásnou dívku, která přišla k prameni a se k ní dolů. Jdi pryč, mladíku, řekla, až je, tahle voda je moje. Ale co tě nemá, tahle voda patrá vždycky mně. Odejdi ty. Co si to dovoluješ? Co pak nevíš, že já jsem Aisha z Kyle? Mně si nikdo netroufl ještě rozkazovat. Já ti nerozkazuju. Já tě jen prosím, abys odešla, protože tahle voda je moje. Řekni mi to ještě jednou a já se podívám, jak schoří před mýma očima. Řeknu ti to ještě jednou. A již hned je pohledal na Jinocha, ale ten se ani nezachvěl. Zachytil jenom pohled černých očí a ukryl ve svém srdci. A poprvé se zamiloval. Puslyš dívko, řekl jí citem, pojď se mu do mé pevnosti. Teď jsem tě poznal, že jsi moje sousedka, pojď ke mně a já tě učím svou ženou. Učiníš, řekla Ajše, já nejsem dítě a chůvu nepotřebuji, jdi pryč od mé vody. Ale proč, já proč nepůjdu, pojď raději ty ke mně do pevnosti. Jinak přistoupil k blíž a uchopili pevně za ruce. Pust mě, vykřikla Aisha a hrdě se zvedla od pramene. Teprve doma se rozlobila, ale jak? Na každého křičela, až se všichni rozutekli. Potom hrdá Aisha zvolala své sluhy a řekla jim: Jděte a řekněte mu, ať se mi pokloní, že se ho vezmu za muže. Můžete jít. Sluhové přišli a pravili: Pane náš, naše vládkyně rozkazuje, že se tě vezme za muže, když za ní přijdeš do pevnosti. Vezme, říkáte, Smásejno. Co pak jsem věc? Ať ona přijde ke mně, jestli chce. Tak, pronesla vztekle Ajše, tak já tě přece jenom přinutím, že přijdeš. A přikázala zasypat údolí kamením. I sama házela kameny dolů, házela je se zlovou i sněhou. Údolí už bylo zaplněné a Ajše čekala. Přes údolí naplněné kamenem šly dvě malé děti, chlapec a děvčátko, které tam Ajše dříve viděla. Děvčátko šlo chlapci naproti a řeklo, nějací zlí lidé zasypali údolí kamením. A tam dole byly tak krásné květiny. Chlapec rozlobeně pravil. A taky tam byli jezevci, chodil jsem se na ně dívat. Proč si pali jich nory? Po chvíli se chlapec zeptal. A kam ty jdeš? Jen tak se projít, odpověděla dívka. Pojďme tedy k nám do pevnosti. A děvčátko vesele běželo s chlapcem do pevnosti. A ještě se za nimi dívala a v duchu si říkala, což pak i já takhle půjdu jako dítě? Půjdu? Nepůjdu. Dlouho trpěla Ajše, ale nakonec přece jen šla. Šla těžce, zastavovala se, Jirty, co si šeptali, zakrývala si tvář rukou a opět šla až došla k pevnosti. V brání ujítal Jinoch. Přišla si? Zeptala se Jinoch. Přišla, odpověděla zachmuřeně Ajše. A to znamená, že mě miluješ? Miluju, prověla Ajše. Pak zvedla vysokou ruku a vrazila Jinochovi dýku přímo do srdce. Miluju, zopakovala ještě jednou. Jo, tohle je materiál. Tohle je materiál. Jako čekáte všechno možný, jenom ne to, jenom ne to že prostě zamilovaná dívka radši zabije svého miláčka, než aby si přiznala, že ovládá její srdce. Další příběh je takový, že zahrnuje konflikt mezi Tatary a Rusy. Pojednává o vládce Zlaté hordy Mamájovi, který byl poražen knížetem Dmitriem Dunským v bitvě na Kolikovském poli. A ten příběh vypráví o tom, že vlastně Mamáj se pokouší utíkat se svým poklady a žádá o ochranu, o ochranu na Krymu ve městě, které se jmenuje Káfa a tam mu ji nabídnou, ale on poruší pravidla ochrany a snaží se zaplatit se novou armádu, aby Káfu ovládl a za to je zabit. A když se pokouší na druhý pokus vykoupit se svým poklady, tak už to nikoho nezajímá prostě, a to se mu stane osudným. Porušil vlastně pravidla pohostinství a za toho čeká smrt. Velmi zajímavý příběh je příběh o pramení pod iPetry, což je příběh, který podle všeho pochází ze Starověkého Řecka. Ten pojednává o Staříkovi. A o babce a stařík kráčí do lesa nasekat nějaké dřevo, aby měl, aby měl aspoň něco k jídlu a při té příležitosti naráží na pramen, ve kterém se umije a zní se v mladíka. Je to klasický pramen mládí. Když se vrátí zpátky, tak babka mu nevěří, že ten mladík je její muž, ale on ji popíše, kde ten pramen je a řekne, jestli chceš, tak se tam umí taky a budeš mladá, bude mladý oba dva, bude to úplně super. Babka se vydá na cestu a nevrací se a nevrací. Takže se děda vydá večer po jejich stopách a když ji najde, tak zjistí, že vel toho pramene leží dítě. On sám si vzal jen tolik vody, kolik potřeboval, ale ta jeho žena zřejmě ve chtivosti nebo ve snaze být většině mladá to přehnala a je z ní malé dítě. Zvláštní a zvláštní takový romantický příběh je o sedmi studních, kde se vlastně zabývá tím, že na Krymu bylo historicky vždycky málo vody. Otec přiměje své syny kopat studny, vykopou celkem sedm studní, ale marně hledají vodu. V jedné z nich se otec schová a zdá se mu, že se změní v pramen, a skutečně se potom změní v pramen. Takže prostě všech těch sedm studní je zaplněných vodou. Jiný zajímavý příběh se jmenuje o chytrém kozákovi a lakotném turkovi a je to taková jakoby antišeherezáda, řekl bych. Zajatý kozák, za kterého chtějí Turci dostat výkupné, vypráví, vypráví Pašovi, že ví o pokladu, tajném pozáckém pokladu, který je schovaný v nějaké pevnosti, a že mu to je ochotem prozradit. A vypráví mu příběh klidným hlasem a uspává ho. Zatímco Šehradár se snaží, aby její vládce nespal, tak ten kozák se ho snaží uspat. A skutečně uspí toho Pašu do momentu, kdy se tomu Pašovi zdá, že je v pevnosti, a potká tam ženu, která ho dovede ke skrytému pokladu a ta žena mu vysvětluje, že ten poklad je její a patří jim budoucímu muži. A on si to vyloží tak, že prostě má nárok na ten poklad, když se probudí, tak zjistí, že kozál, koho jsem vyprávění uspal, vysvobodil se z pouta utek, ale tomu pašově je to jedno, protože on chce ty peníze. Takže jde do té pevnosti a rozkopej tak, že to na něj spadne a zabije ho to a, a zemře tam. Takže to, to jedno vyprávění říká, že ten, ten, ta postava té ženy je nějaký ochranný duch toho místa, nebo to taky může být smrcama, která se ho vlastně vzala za manžela a on tam navždy zůstal. Příběh Oksana je příběh, který opět opisuje vyprávění o dívce, kterou unesli a odvezli, odvezli je do Turecka. Ten rozdíl je v tom, že ten, ten příběh, na rozdíl od těch ostatních, končí dobře. Končí dobře tím, že ona má, ona má svého miláčka, což je kozák Pavlo, a je sice unesená, ale prostě nezdolná, nenechá se zlomit. A teď Turci říkají, že ona měkne, prostě ono často změní, takže je zavřená v harému a jednoho dne přijde stará žena, která prodává nějaké zajímavé věci a, a říká, že prostě prodává tak věci krásné, že určitě tu Oksanu taky změkne, no tak ji pustí do harému a Oxana se kouká na tu starou bábu a zjistí, že to je zamaskovaný její kozák prostě. Takže se schová do ruše, nechá se vynést ven z toho harému, pobaskočej na koně a zdrhnou. A tím to končí dobře, protože vlastně kozácká hrdost a inteligence jako je přechytračila a tím pádem se zachránili. Příběh Zlatý břeh vypráví o vlastně pádu Tatarů. Je to vlastně poměrně, poměrně, moderní legenda, která vypráví o tom, že v okamžiku, kdy e, e, ruské armády se snažily dobít Krym, tak vlastně vládce Krymu naložil zlato a snažil se ho odvést do Turecka. Nicméně mohli, když zjistilo, že se snaží okrást obyvatele Krymu a jejich bohatství, tak celou ty jejich lodstvo rozbilo a zaplavilo břehy pískem. Takže oni říkají, že mají zlaté břehy nebo břehy tvořené zlatým pískem což podle jejich vyprávění je vlastně ten poklad, který moře vrátilo. A velmi zvláštní vyprávění je se schované na hoře Basman, které se bude, popisuje konflikt mezi někým, koho nazývají Horská knížecí a e, ti bojí s Janovany, protože tam byla vlastně období, kdy vlastně Janov kontroloval Krym a tady popisují konflikt. Janované nabízí e, těm Horským knížectvím že pokud jim dají jejich zlatou kolébku, tak spolu uzavřou mír. Nicméně pro ty místní, pro ty horaly je naprosto neakceptovatelné, že by jim dali svoji zlatou kolébku, což je vlastně symbol jejich identity. Taky místo toho, aby jim dali Janovanům, kteří nad nimi vítězí, je schovají do hory a požádají ochranné duchy, aby ji hlídali do té doby, než bude potřeba. Je to, jsou to něco jako blanští rytíři, <laughs> ale kteří hlídají kolébku. A nakonec, nakonec tedy ti místní padnou, ale nikdo se k té kolebce nemůže dostat, protože je chráněná těmi ochrannými duchy. To je, to je, to je hrozně zajímavé vyprávění, které vlastně ukazuje ten vzdor důležitost nějaké identity, nějakého odporu. Je to takové jako hodně, hodně bojovné a hodně, hodně válečnické vyprávění, které je mimochodem docela typické vlastně pro všechny ty kmeny, které migrovaly tou střední azí, já se k těm příběhům z Haliče dostanu až někdy jindy, ale mám tady jen příběh, který jsem si říkal, že vzhledem k tomu, že ty krimské legendy jsou poměrně krátké, tak bych vám mohl, mohl přečíst, protože je opravdu super. Až se dostaneme k romským pohádkám, tak zjistíte, že spousta těch pohádek je ve skutečnosti, jsou to jenom převyprávané moderní pohádky. Ty jejich původní pohádky mají poměrně odlišný charakter, podobají se víc těm tatarským, jsou takové akční, jsou hodně o lásce a utrpení. A tady zrovna v těch pohádkách z Haliče právě tady ta cikánská pohádka, oni sami si říkají cikání prostě, a ta, ta rozhodně originální je, ta, ta, je určitě jako poměrně stará, to, není nic nového. A, to vyprávění krásně lustruje, jak vlastně to jejich původní vyprávění vypadá. Příběh se jmenuje Cikánka z mrtvého tábora. Žil kdysi jeden mladý cikán jménem Vajda, který pocházel z bohatého rodu cikánů usazených na zbojištích. Prodával na tržích koně. Jednou koně výhodně prodal v červencích a když se vracel, zastělal na cestě hluboká noc. Našel si pohodlný koutek a už se chystal ke spánku, když tom uslyšel cikánskou píseň. Vyskočil na koně a jel za hlasem. Nejel daleko, na louce u řeky se rozká cikánský tábor. Okolo jiskřících ohní seděli cikáni a zpívali, ale tak nějak přesmutně, až se usedalo. Vajda nikdy tak truchlivé písně neslyšel. Rozhodl se proto k táboru nepřibližovat a zůstal opodál. Nicméně spoutal svému koni nohy, přikal se co nejblíž a pak se pak spatřil u jednoho ohně krásnou dívku. Jak se na ní Vajda podíval, tak od ní oči nemohl odtrhnout. Bál se, že když přivře víčka, dívka zmizí a už ji nikdy neuvidí. Před svítáním umlkly zpěvy i tance a cikání se začaly rozcházet do stanu. Vajda se zapamatoval stan, ve kterém dívka zmizela a rozhodl se ji unést. Nějakou chvíli počkal, než jen přemůže spánek a pak se tiše přiklal ke stanu. Když náhle dovnitř, sotva se udržel, aby nevykřikl hrůzou. Ve stanu leželi všichni porubaní, pobytí, cykání, bez rukou, bez nohou, někteří dokonce bez hlav. Celý vnitřek stanu byl pořízen krví. Tehdy Vejda pochopil, že narazil na mrtvý tábor. Ale ta dívka ho tak kouzila, že se rozhodl přijít sebou, živou nebo mrtvou. Odstranil proto několik těl a spatřili. Ležela tam celá neporněná, ale bledá a chladná. Vzal do že vynesl ze stanu a co nejrychleji běžel ke koni. Za chvíli už páděl směrem ke lvovu. Jel tak celý den a celý večer, až přesně o půlnoce dívka za ožila. Kde to jsem? vykřikla. Co je to se mnou děje? Kam mě vezeš? Jsem Vajda, cikán sem Vajda, cykán ze Nalazil jsem na váš tábor a jak jsem tě uviděla, rozhodl jsem se, že budeš mnou a tak jsem tě unesl. Zbláznil ses? moji bratři už za námi jedou. Jestli tě doženou, zabijí tě. Což pak neví, že před mrtvými se nikdy neschováš, okamžitě otoč svého koně. Nebojím se tvých bratrů ani nikoho jiného. A ty budeš mou, i kdyby se o tebe měl utkat s celým světem. Sotva to dořekl, ozval se z dálky dusot koňských kopyt. Nešťastníku, volala dívka. Už nás dohnali. A tak se i stalo. Bratři dohnali únosce, vzali mu sestru a vajdu zbyli, takže ležel dlouho v bezvědomí. Když přišel k sobě, okamžitě sedl na koně a vydal se zpátky k mrtvému táboru. Rozhodl se, že bez té dívky se domů nevrátí. Pozdě v noci dojel na to samé místo a se nedalekých keřích. Cikáni zpívali a tancovali a za svítání se rozřížit do dostanou, A Vajda znovu dívku unesl a snažil se co nejrychleji odjet do tábora ještě za dne, ale všechno bylo marné. Bratři ho dohnali, strhli z koně a krutě zbyli. Ne, tak lehce se nedá, byla jeho první slova, když se konečně probral. To byl ale paličák, jako by nevěděl, že umrlci mají koně rychlejší než vzduch. A kde kůň živého hledá cestu, kůň mrtvého letí pořád dál a dál, les neles, bláto nebláto, ani hory mu nevadí a po vodě pádí, jako by to byla louka. Není proto divu, že mrtví bratři Dvajdu dohonili a napo, i na potřetí. Tentokrát ho ale nebyli a řekli, co tě to napadá, což pak nevíš, že nám nikdy neutečeš. A co mám dělat, když jsem se do vaší sestry tak šíleně zamiloval? Co dělat, když je tak neodbitný pomoc nám? Postihlo nás zlo. Rozbili jsme tábor na louce nedaleko vesnice a naši koně se zakotovali do polí a spásli to, co nespá, se to podupali. My jsme celou to a prospívali a pak jsme tvrdě usnuli. Ráno, když vesničané uviděli, jakou jsme napáchali školu, popadli vidle, kosy, sekery a porubali nás. Všechny nás pobili. Teď nemáme klid, naše poslední noce stále opakuje a není konce. Naše duše velmi trpí a nacházejí mír. Jestli nám chceš pomoci, jej za námi, pochovej nás, jak se patří, zaspívy a pomodli se za pokoj našich duší. Vajda se uvolil vykonat jejich přání a bratři vzali sestru a zmizeli. Celou noc jeli na to místo, kde se rozkála mrtvý tábor a tebe krán tam dorazil. Kolem se vála šedá hustá mlha. Tábor spal mrtvým spánkem. Vajda vykonal přání mrtvých bratrů. Pochoval tábor a zaspíval. Jen jednu věc neudělal, jak měl. Mrtvou cestu nepohřbil, ale vzali znovu na koně a vydal se domů. O půlnoci dívka ožila a hořce zaplakala. Vajdo, vajdo, ty nerozumný junáku, proč si mé bratry neposlechl, proč si to udělal? Moje duše nikdy nepozná klid, na věky budu bloují a trpět. Běda mi, běda. A s těmito slovy zmizela a Vajda se ocitl sám. Najednou ucítil, jak se ho zmocňuje strašná slabost, že se to v sedle udržel. Král dojel do Lvova a padl vysíleně národičům do náruče. Ještě tři dny blouznel v horičkách a potom umřel. To je síla. To je síla. To je vážně, vážně dobrý. Vidíte, že podobnost mezi tím vyprávěním o Ajiši a tímhletím je značná. Ta dynamika... Ty středoazijské pohádky je úplně jiná. Je to často smutný vyprávění, tragický, tklivý, ale silný. To jsou nádherný, krásný, silný příběhy. Takže tím, a tím bych se s vámi rozloučil. K příběhům z Haliče se rozhodně vrátíme někdy jindy. A zatím se mějte.